Jako dal jsem takovej chudej Vince s chudejma Kámo, kilama jako. jak jsme byli u toho Aha! pádu, ty jsi dal Boj si tady kámo šutí jen tak. vážně fliknul. Kde jsi, Matýsku? Fajtím tady, já si budu dát. No dobrě, asi chce už být chill guy. Tady je nějaká patrolka, Tak si kámo. pojď pro mě, no. Tak si pro mě pojď. No jdu, no. Už jedu No. po ziplaně. Jako bych to možná nedělal, on tě pak reportná. No a jak A já ty nemám reportem, zapít kde seš ty, replay, vole? vole. Kde seš? Jo? Budeš dělat? No nemám zapít replay, no. No pojď. Já jsem docela... Budem tady to teďka. Chceš, jo? Až odejde, počkej. Ten teď mu pleskne za chvíli. Nádhera! Fakt? No jo, no. Ne, za mnou, já tě zabiju. Já jdu pryč, Nechci vole. mě. Dobrý. Ale Aha. ten hit minule, no. Aha, Dík, aha. Ten, to máš za ten hit minule. Já se ti Jo, jednou hitnu. chceš? Já mám sentinelku. Já ti jednou hitnu, bro, to je všechno. Ne, ty jsi taky, ty jsi minule hitl. Nebudeš mě hitovat. No tak to budu, no. Nebudeš, no. No tak to budu, čum. Jo? Kdo po mně vystřel? Dobrý, dá vole. Fakt? No dobrý, jsme si kvit. Stejně si mě crashnul. No a ty jsi mi dal taky hit. Minulou hru, vole. Tak to neposer, když se nemohl platit. To je taková pohoda. Já jsem věděl, že nebudeš mít ego na to mě zabít, vole. Fakt? No nemáš, no. To mám modrou sentinelku, Ne? vole. No? Aha, No, nemám. aha. Mama. Get out, get out. Dobrý, víš co? Na, Ty jsi mě začal fightit, bro. Teďka. A mám to celý natočený.